Vítejte zpět u dalšího dílu školní televize. Největší událost tohoto měsíce byly jednoznačně obhajoby ročníkových prací. Můžete se tedy těšit na krátkou reportáž z obhajob a poté rozhovory se samotnými třeťáky. Ročníková práce je jeden z nejtěžších úkolů, se kterým se musíme na této škole poprat. Třeťáci už to mají za sebou. 15. února svou první odbornou práci odevzdávali a 18. března ji museli také obhájit. V následujících rozhovorech se dozvíte, jak jim to šlo. Ahoj Filipe, co jsi měl za téma? Tak já jsem si vybral do angličtiny téma držení zbraní v USA a problémy spojené s tím. A jak jsi ho vybral? Tak začalo to o prázdninách, kdy jsem jen tak vtípkoval se sestrou o tématech, které bych si mohl vzít. A pak jednoho dne jsem četl zprávy o nějakém střílení v Americe a napadlo mě, že bych si mohl vzít school shooting, který teda mi poté přišel jako moc úzké téma, a tak jsem se ho pokusil nějak rozšířit. Tak jsem tedy napsal o celé situaci v USA. A byl jsi s tím tématem ve výsledku spokojený? Ano, téma mě zajímá, takže jsem byl spokojený s tématem. Dozvěděl jsem se spoustu zajímavých informací, které jsem předtím nevěděl. A kdy jsi tak začal psát? Tak na konzultace jsem začal chodit už někdy v půlce listopadu a začal jsem si připravovat tedy praktickou část, což byl dotazník, takže několik konzultací jsem strávil jen konzultováním toho dotazníku a skutečně jsem začal psát tedy také společně s tím dotazníkem, ale to jsem napsal asi do Vánoc jen tak 3-4 stránky a většinu práce jsem tedy napsal až v lednu. A jak ti pomáhali učitelé? Já jsem měl paní Buchnerovou jako konzultantku a ta mi tedy skutečně hodně pomohla, hlavně tedy s gramatikou a s obsahem už tedy tolik ne, ale to mi přesně vyhovovalo. Je něco, co bys na své práci změnil? Tak určitě bych změnil chyby, které mi poté paní Buchnerová vytýkala. A jinak asi už bych toho tolik neměnil, protože jsem celkově s prací spokojen. A jak jsi zvedl při obhajobách? Při obhajobách mě tedy dost potopil stres a i moje nepřipravenost způsobená únavou a životosprávou předešlý víkend. Obhajoba se mi tedy celkově nepovedla, ale se známkou jsem nakonec spokojen. A co jsi dostal? Jedničku. A co bys poradil budoucím třeťákům? Tak určitě si vyberte něco, co vás skutečně baví a čemu aspoň trošku rozumíte. Třeba pokud nejste dobří v chemii, tak si určitě chemii neberte, i když je tam asi jednodušší to obhájit. Ahoj Marťo, co jsi psala ty? Já jsem psala téma stereotypy vnímání homosexuálu a bisexuálu do základu společenských věd. A jak jsi z tohle téma vybrala? Mě celkově zajímá lidská sexualita a vzhledem k tomu, že jsem pořád chodila za mým budoucím vedoucím práce, který mi pořád odmítal všechno ostatní témata týkající se sexuality, tak jsem skončila tohle. A byla jsi s tím tématem ve výsledku spokojená? Nakonec ano, ale myslím, že jsem mohla vybrat jinou verzi praktické části. A kdy jsi začala psát? Na praktické části, což byl dotazník, jsem začala pracovat už docela brzo, někdy před Vánoci, ale práci jako takovou jsem začala psát až asi 15-20 dní před odevzdáním. A jak ti pomáhali učitelé? Můj pan konzultant mi pomáhal především s tou formální částí a pomáhal mi hodně s tou gramatikou a s formulací vět, tak podobně. Je něco, co bys na své práci změnila? Určitě bych začala dřív. A možná bych si víc pohrála s tou praktickou částí, ale jinak nic. A jak jsi zvedla při obhajobách? Nebyla jsem překvapivě vůbec nervózní, ale myslím, že jsem se mohla připravit trochu lépe na otázky, které mi pokládal oponent. A co bys poradila budoucím třeťákům? Hlavně, aby se příliš nestresovali, ale aby začali včas, aby to potom nemuseli nahánět během těch posledních dní. Ahoj Honzo, jaký jsi měl téma? Já jsem si vybral téma na chemii a moje téma bylo o cukrovce a měření glykemie. A jak jsi vybral tohle téma? V mojí rodině je spoustu členů mé rodiny trpí cukrovkou, tak mě to napadlo jako dobrý téma. A byl jsi s ním ve výsledku spokojený? S výběrem tématu určitě a i mě to nakonec i bavilo. Kdy jsi začal psát? Poslední týden před obhajobou. Jak ti pomáhali učitelé? V tom posledním týdnu mě pomáhali hodně,
a bez nich bych napsal tu práci naprosto příšerně. Je něco, co bys na svoji práci změnil? Určitě právě to datum, kdy jsem začal. Nezačal bych tak pozdě, začal bych o hodně dřív. A jak jsi zvedl při obhajobách? Já si myslím, že jsem byl na té obhajobě cílevědomý a že jsem to zvládnul. Akorát mě trošku zamrzelo, že profesoři už vypadali, že už jsou dávno rozhodnutí bez obhajoby. A co bys poradil budoucím třeťákům? Začít rozhodně dřív než poslední týden před odevzdáním a vybrat si o mnohem jednodušší téma a jednodušší předmět. Dobře, děkuju. Dále vám můžeme nabídnout reportáž z příjezdu francouzských studentů na naši školu. Naši školu v posledním týdnu navštívili studenti z Normandie v rámci výměnného pobytu. Tohoto pobytu se účastnili žáci z různých ročníků. Francouzi si užili prohlídku Liberce, výlet do Prahy a další zajímavý program. A co si o naší škole Francouzi myslí? To se dozvíte v následujících rozhovorech. Co se vám vybaví, když se řekne Česká republika? Oh, qu'est-ce que tu imagines quand on dit la République tchèque? Qu'est-ce que j'imagine? Bah, j'imagine l'Europe centrale, les montagnes, les forêts. Představím si střední Evropa, hory, lesy. A byli jste tu už někdy? C'est la première fois que tu es venu en République tchèque? Non, je suis déjà venu une fois à Prague. Už předtím jsem byl jednou v Praze. Dans le cadre d'un voyage scolaire aussi. Taky během školní cesty. A jaké jsou rozdíly mezi vaší školou ve Francii a naší školou? Est-ce que tu peux citer peut-être nommer trois différences entre votre lycée africain et le nôtre? Trois différences. je dirais la taille de l'établissement. Ici c'est plus petit, ça a l'air plus, je dirais un peu plus familial. První velký rozdíl velikost školy, že u nás mu to přijde takové malé, příjemné, rodinné. Le cadre, nous on est ici c'est un lycée qui est en centre-ville, nous on est un lycée qui est un peu excentré de Fécamp, donc il y a plus d'espace vert autour des bâtiments. To prostředí, které je kolem školy, tady se připadá, že je v podstatě v centru, když to v tom městě Fécamp je úplně mimo město, tak je to, co je kolem, že je trošku rozdílné. Et la troisième différence, je dirais, c'est sur l'organisation de l'établissement. J'ai remarqué que les élèves avaient des casiers, que les professeurs ont des bureaux. Nous, on fonctionne pas tellement comme ça. A je celková ta organizace, že prostě na rozdíl od Francie tady mají učitelé svoje kabinety, že mají studenti prostě svoje skřínky dole, svoji šatnu a tak dále. Takže těch rozdílů by bylo asi hodně. A na co se tu těšíte nejvíc? Aha, qu'est-ce que tu aimerais découvrir le plus pendant le séjour? J'ai pas le plus, il y a plein de choses que j'ai envie de découvrir, la culture, l'architecture, ça m'intéresse beaucoup. Je spousta věcí, které bych tady chtěl objevit, na které se těší, ať je to kultura, nebo ať je to architektura. La façon de vivre aussi des Tchèques. I to, jak se prostě tady žije, každodenně. Jo, tak já děkuju. Bon, c'est tout, merci pour tes réponses. Je t'en prie. Co se vám vybaví, když se řekne Česká republika? Qu'est-ce que tu imagines quand on dit la République tchèque? Pour moi, la République tchèque, c'est vrai que c'était l'Europe, c'était Prague, la capitale, c'est la gastronomie. Tak je to Praha, je to Evropa, je to gastronomie. Et aussi l'architecture des bâtiments. Architektura. A byli jste tu už někdy? Tady že vizíte la République tchèque, c'est la première fois. Non, jamais, c'est la première fois. Je to poprvé. Jaké jsou rozdíly mezi vaší školou ve Francii a naší školou? Les différences entre votre lycée et le nôtre? Déjà, oui, il y a la taille. Nous, c'est vraiment une grande entreprise. U nich je to ta velikost, je to jako takový malá fabrika, vlastně malý podnik, nebo velký podnik spíš. Je trouve qu'ici le cadre scolaire est plus détendu. Tady přijde takové uvolněné, ale jako v pozitivním slova smyslu. Les infrastructures sont pas les mêmes. Celková ta infrastruktura je trošku tady prostě. Tu peux préciser quelle infrastructure? Par exemple, nous on n'a pas de terrain de foot dans le lycée. Třeba tady to hřiště se mu tady strašně líbí, to tam u nich nemají. Nako? Ale jdu jako terrain de foot. Jaro dorazilo v plné síle už i na Jergim. Přijďte ho oslavit na velikonoční trhy do domečku 9. dubna.
Můžete se těšit na výrobky našich žáků nebo oblíbené buřty a klobásy z grilu pana školníka. Děkujeme, že jste dokoukali tento díl školní televize. Budeme se na vás těšit zase příště.